A bylo startováno a Radíkov útočí. Na základně všechno klaplo jak má, tak se těžme, co nám proudařky předvedou. Je to tam 16:26. No tak to je nádhera. Tak to je opravdová nádhera. Jak jsem říkal, v kategoriích mužů tam ty výkony, nechci říct, že nebyly až tak moc kvalitní, oni byli taky kvalitní, ale prostě to, co nám předvádí dneska první dvě družstva žen, to je...